to vážně se chcete vydat až na povrch? Samozřejmě, že ano, je to Venuše, když ji miluješ, není co řešit. No teda tak tohle je ještě mnohem větší peklo, než jsem čekal, to zaskočilo i mě. Říkala jsem vám, že to není tak skvělý nápad, je sice pravda, že Venuše je asi o 19% lehčí než Země a jenom o 5% menší, že má podobnou hustotu a složení, ale to je asi tak všechno, v čem se momentálně podobají. Naproti tomu teplota Venuše je místy až 500 stupňů Celsia a atmosféra. Lidský tlak je tady 93krát větší než na Zemi, nemá žádný měsíc okolo své osy, se otočí za delší dobu, než oběhne okolo Slunce, má velmi slabé magnetické pole okolo své osy, se otáčí v opačném směru a je na ní možná až milion sopek. Další důvod, proč není zrovna nejlepší se na Venuši zdržovat delší dobu, je to, že na ní prší. Kyselina sírová. Dobře, to já všechno vím, všechno znám, ale Venuše taková nebyla vždycky. A jakže to víme? Jednoduše, na Venuši se totiž podařila najít žula. To naznačuje, že na jejím povrchu se dříve musela nacházet kapalná voda. Dobře, ale pojďme na to hezky od začátku. Když se podíváme na to, jak sluneční soustava vypadala těsně po jejím vzniku, vypadá řádově odlišně od té dnešní. Nebylo zde pouze 8 planet, ale pravděpodobně desítky až stovky. Mnohem hojněji zastoupené zde byly i asteroidy a kométy. Stejně jako ostatní planety, tak ani Venuše se na začátku svého života nevyhnula masivnímu bombardování asteroidy a kometami. Venuše se tu dobu okolo své osy otáčela mnohem rychleji, než je tomu dnes, takže její jádro generovalo silné magnetické pole, které povrch chránilo před slunečním větrem. Proč je tomu ale dnes úplně jinak? S největší pravděpodobností za to může masivní srážka s nějakou cizí planetou. Nejspíš se jednalo o objekt s velikostí srovnatelnou s Marsem. Po takto gigantické srážce se Venuše změnila k nepoznání. Její povrch se úplně roztavil. Srážka to byla až tak masivní, že kompletně změnila to, jak se Venuše otáčela okolo své osy. Něco podobného se stalo i v případě Země, kdy do ní narazila Theia. Protože do Země narazila ve směru, ve kterém se Země otáčí, došlo ke zrychlení její rotace. Do Venuše ale cizí planeta narazila zrovna tak nešikovně z opačné strany. Rychlost otáčení Venuše se tedy nejenom zpomalila. Venuše se dokonce začala otáčet v opačném směru, než tomu bylo předtím. Proto i dnes má Venuše ze všech planet nejvíce skloněnou osu, a sice o 177 stupňů. Venuše se okolo své osy otočí jednou za 243 dní a okolo Slunce oběhne za 225 dní. To znamená, že den na Venuši je dokonce o něco delší než její rok. Co je také zajímavé, je to, že takto gigantická srážka okolo Venuše nevytvořila žádný měsíc. Protože se Venuše začala otáčet výrazně pomaleji než předtím, došlo k velikému zeslabení jejího magnetického pole, konkrétně zesláblo asi až 100 000krát. I přesto se Venuši nějakým způsobem podařilo si na jejím povrchu po určitou dobu udržet kapalnou vodu. Důkazem toho je fakt, že na jejím povrchu byla nalezena žula, která ke svému vzniku potřebuje právě vodu. Voda se na povrch Venuše mohla dostat díky nárazům asteroidů a komet a možná také prostřednictvím sopek v podobě páry. V minulém filmu jsme si říkali, že život se ve sluneční soustavě nevyskytoval pouze na Zemi, ale i na rudé planetě. A do třetice všeho krásného se život pravděpodobně vyvinul i na Venuši. Slunce v tu dobu vyzařovalo asi o 30% méně světla a Venuše se proto nacházela v obyvatelné zóně. Svítivost našeho Slunce se ale neustále zvyšuje. Každých přibližně 100 milionů let se naše nejbližší hvězda zjasní o 1%. A jak se Slunce stále zvětšovalo a zjasňovalo, Venuše se dostávala čím dál tím blíž ke hranici obyvatelné zóny. Jakmile se dostala na úplný okraj, veškerá naděje na život podobný tomu na Zemi se navždy ztratila. Teplota Venuše vzrostla až tak moc, že její oceány se začaly velice rychle odpařovat. Vodní pára navíc působí jako skleníkový plyn, což způsobilo, že teplota Venuše začala narůstat ještě mnohem rychleji. Protože ale Venuše nemá nikterak silné magnetické pole, sluneční vítr začal molekuly vody v atmosféře rozbíjet na vodík a kyslík, které časem odfoukl. Teplota na Venuši tedy přestala narůstat.
i když vlastně jenom na chvilku. Nesmíme totiž zapomenout ani na Venušiny sopky. Planeta Venuše je vulkanicky nejaktivnější planeta ve sluneční soustavě. Na jejím povrchu se do dne vytvoření tohoto filmu podařilo nalézt neuvěřitelných 85 000 různě velkých či malých sopek a jejich celkový počet se odhaduje na 100 000 anebo možná dokonce i miliony. Když se podíváme na některé ty větší sopky, je dobře vidět, že některé jejich části jsou o dost světlejší než ostatní. Skoro jako by byly částečně zasněžené. A taky, že jsou. Akorát s tím rozdílem, že toto není sníh jako sníh. Na Venuši je tak strašné horko, že některé kovy jako třeba bismut nebo olovo se na jejím povrchu odpařují, v atmosféře následně chladnou a vytváří tento rádoby kovový sníh. Za to, že Venuše je nejteplejší planeta ve sluneční soustavě, nemůže jen to, že sopky na povrch Venuše vyvrhují velkou spoustu lávy, ale i sopečných plynů, které na Venuši samozřejmě zůstávají a působí zde jako skleníkové plyny. Na rozdíl od zemské atmosféry, kde oxid uhličitý tvoří pouze 0,04%, na Venuši je to až 96%. Atmosférický tlak na Venuši je téměř 100krát větší než na Zemi. A i když se může zdát, že to nic není, vždyť zemská atmosféra na nás vůbec netlačí, tak věřte, že byste to nepřežili. Pro srovnání, tlak na Venuši je něco jako kdybyste si na hlavu dali závaží o hmotnosti 25 tun. Její atmosféra je dokonce tak hustá, že z povrchu ani není vidět slunce, natož planety nebo i jiné hvězdy. Pokud rádi pozorujete noční oblohu, tak Venuše nebude zrovna to nejlepší místo, odkud pozorovat. Když už jsme zmínili noční oblohu, nezbývá nic jiného, než si atmosféru Venuše odmyslet anebo se aspoň podívat, jak by obloha vypadala několik stovek kilometrů nad povrchem, kde atmosféra není tak hustá. Protože je Venuše vzhůru nohama, slunce vychází na západě a zapadá na východě. Venuše se okolo své osy sice otočí za 243 dní, ale protože okolo slunce oběhne za 225 dní a otáčí se opačným směrem, čas mezi dvěma východy slunce je jenom 117 dní. Okolo Venuše neobíhají žádné měsíce, což znamená žádná zatmění slunce ani měsíce. Co se ale zatmění slunce blíží, je přechod Merkuru přes sluneční disk, který na Venuši někdy vidět bývá. Co je odtud vidět, taky jsou ostatní planety, z nichž nejjasnější je tady Země. Ta tu může být až 6krát jasnější než Venuše na obloze Země. Protože osa Venuše směřuje jinam než zemská osa, obloha na Venuši se neotáčí okolo polárky. Místo toho osa míří na severu do souhvězdí Mečouna a na jihu do souhvězdí Draka. Stejně jako na Zemi, tak místo, kam osa Venuše směřuje, se v čase mění. Tomuto procesu se říká precese. Zatímco na Zemi se osa může dostat takto daleko od polárky a do původního místa se dostane jednou za 25 800 let, na Venuši celý cyklus trvá pouze o 3200 let déle, ale za to výchylky jsou o dost menší.